Ovneček zazvoní a cukroví zavoní. Utíkejme do pokoje, máme dárky svoje. Nejkrásnější z nich je však dětský smích. Tak, my už víme ve školce, že jedno zvíře je podobné čertovi. Má rohy, má kopita, má i bratku. A co to je, děti? Koza! Koza! A my o té koze umíme krásnou koledu. Vločky ze zhora z nebe. Ano, takhle padají. A my o ní umíme básničku. Kumelí se, kumelí. 3, 4. Kumelí se, kumelí, tatínek jde projmelí. A maminka pro ovoce, už se těší na Vánoce. A už také víme, že když přijde zima, z vody se nám stane led. Zamrznou nám rybníky a my na nich můžeme bruslit a klouzat se. Dobře dětem o Vánoci. 3, 4. Dobře dětem o Vánoci. Na rybníce, na potocí. Zima jedna pod nohy. Když rozkrojeme jablíčko na půl, uvnitř na nás vykoukne hvězdička. Ta nám přeje do nového roku hodně zdraví a štěstí. Vánoční stromeček v pokoji. 3, 4. Vánoční stromeček zazvoněl v pokoji. Vánoční jablíčko rozkrojí. Jablíčko máme rozkrojené, kapra a řízky snědené a už na nás čeká to překvapení pod stromečkem. Poslední koleda, štědrý večer nastane.
Tak, to byly naše děti z mateřské školy. A my tímto chceme všem lidem tady z Krerár z okolí poděkovat, že jste přišli. A přejeme vám, jak s našimi zaměstnanci ze školky, tak s dětmi, krásné prožití vánoční svátku a šťastný nový rok 2020. A my poprosím, a děti, pojďte kofíček do zády. A já teď poprosím pana starostu, aby nám řekl něco hezkého. Thank you.